ani se pořádně neznáme. Jsme ztracený případy. Nějak jsme se ocitli. Ve stejnou chvíli na stejném místě, když Billy našel ty mince. Hele, vidíte, jak záříme? Já jsem modrej. Tyjo, já černej. Cože? Fakt, že jo. To nejsi. Podle světoznámého fenoménu. Necítíte se divně? Jsme silní. Šíleně silní. Vysvětlení toho, co se vám stalo, je zde. Stali se z vás strážci vesmíru. Fakt si řekl, že jsme strážci vesmíru? To má být vtip? Mluvíme tu se zdí. Očekával jsem teda trochu víc. Letos. Kde jsi byla v noci? Našli jsme s kámošema v podzemí pohřbenou vesmírnou loď. A zjistila jsem, že jsem superhrdinka. Hustý. Vyčurej se do toho! Strážci vesmíru byli legií bojovníků. Musíte se těmi bojovníky stát. Je to jen hologram, jako v počítačový hře. To je sakra silnej hologram. To není. Pro tohle jste se zrodili. Všechno zničím. Je to čiré zlo. Jaký máme zárazy? Jdeme morfovat. To je ale zlata. Toto je váš úděl. Na ně! Nastal váš čas. Power Rangers, strážci vesmíru. V kinech od 6. dubna.